Krásný večer, moc vás zdravím na stránce Pramení zdraví u dalšího živého pondělního vysílání. Omlouvám se za zpoždění, trochu jsem se zdržela v rodinných záležitostech a prostě najednou už je po 7 hodině, takže nevysílám přesně v 7, tak jako je zvykem. Ale tak a teďka se mě tady ještě tady zlobí připojení, tak snad ne, dobrý. Pojďme si tady říct něco o otužování, protože to je téma, které velmi souvisí se silnou imunitou. A my už jsme tu imunitu trošku nakousli minulý týden, protože jsme měli týden věnovaný očistě. A já jsem taky začala podzimní očistu. A spoustu z vás taky jste mi komentovali, že jste začínali podzimní očistu. A když chceme na podzim takto posílit svoji imunitu, protože to je tak trochu jako... No je to většinou jeden z těch hlavních důvodů, proč tu očistu děláme. Samozřejmě tak jako celkově chceme si dělat pravidelně očisty, ale takový ten okamžitý efekt, který očekáváme, kromě toho, že si to jako tak trochu odlehčíme a budeme mít víc energie, tak je právě posílení imunity. No a k tomu posílení imunity je právě skvělé i to otužování. Proto jsem navázala hnedka dalším tématem a tím otužováním, protože to právě s tou imunitou velmi souvisí a budeme se trochu v tom tématu té imunity ještě pohybovat i v následujících dnech a i vlastně příští týden budeme taky mít související s posilováním imunity, takže začneme dneska tímhle otužováním, protože to je jediný způsob, který funguje okamžitě z těch, které ovlivňují naše zdraví pozitivním způsobem. Jo, samozřejmě i nějaké třeba zdravé potraviny a tak můžeme říct, že fungují okamžitě, ale to otužování, to má prostě úžasné výsledky. Dneska bych ale chtěla mluvit i o tom, kdy otužování třeba vhodné není, protože i takové situace nastávají a zároveň taky normálně prakticky, jak prostě na to, jak s tím otužováním začít a jak to nastavit, abychom vytrvali, protože to někdy může být trošičku komplikované. Otužování má samé výhody. Opravdu od té jedné důležité výhody, že je naprosto zadarmo a dokonce vlastně, když místo teplé vody používáme studenou, tak je i levnější než náš běžný život. Až po všechny ty zdravotní benefity, které přináší. A to nejen na naše fyzické zdraví, ale také velmi pozitivní efekty na naši psychiku. Tak otužování vlastně má jenom jednu jedinou nevýhodu a to, že pro většinu z nás je to něco nepříjemného, aspoň do té doby, než si na to zvykneme. Ten pocit po otužování je totiž úplně úžasný a většina z nás ho fakt jako miluje. Ti, co jako nesnáší tu studenou vodu, tak když potom vlastně z té studené vody vylezete nebo když dokončíte tu studenou sprchu, tak se vlastně okamžitě cítíte skvěle, protože to otužování působí na vyplavení našich hormonů, štěstí a vlastně má to ten okamžitý efekt na naši náladu. No a taky ty další efekty na to zdraví. Jenže pořád je tam prostě ten nepříjemný, ta bariéra, kterou musíme překonat a to je to, že musíme prostě buď to vlézt do té ledové vody, anebo proti sobě obrátit tu studenou sprchu. Tak, pojďme si říct, kdy otužování je vhodné a kdy není vhodné a potom jak s ním začít a jak vytrvat. Otužování je vhodné pro každého dospělého člověka i pro děti, i když pro děti trošičku nezacházíme jako do extrému, děláme to prostě trošku jinak, ale také je pro ně velice vhodné, aby se otužovali. A je vlastně vhodné až úplně do vysokého věku, takže moc se nedá říct, jako pro koho by vhodné nebylo. Jo? U žen třeba někdy se doporučuje v prvních 2-3 dnech menstruace otužování vynechat. Já mám bohužel vyzkoušené, že když vynechám, tak potom už mám problém se k tomu zase vrátit, takže můžete pokračovat jenom třeba to dělat trochu jemnější tady v těch dnech. Ale jinak je vlastně otužování vhodné opravdu pro každého. Jsou akorát nějaké zdravotní
záležitostí, při kterých otužování vhodné není. A to jsou zejména nějaké akutní infekce, ať už virózy nebo nějaká angína, která je bakteriálního původu, nebo nějaká jiná akutní onemocnění, samozřejmě horečka, při které bychom se neměli schlazovat úplně ledovou vodou, i když to fyzikální ochlazování při horečce je vhodné, tak se spíš provádí vlažnou vodou. A rozhodně se nedá mluvit o otužování v tomhle případě. Takže hlavně jde o ty akutní záležitosti. No a potom také otužování není vhodné pro lidi, kteří mají nemocné srdíčko. Pro těhotné ženy je vhodné, pokud se otužují už před těhotenstvím. Není úplně nejlepší v těhotenství s otužováním začínat, protože to tělo je prostě dost zatížené tím samotným těhotenstvím a nechceme ho dál vlastně tím otužováním ještě jako zatěžovat najednou, vlastně z ničeho nic, pokud jsme do té doby otužování nedělali. Ale pokud žena se pravidelně otužuje a potom otěhotní, tak není vlastně důvod, aby přestávala s otužováním. Tak, to by bylo pro koho teda vhodné není. Ještě u těch dětí je to takové specifické. Tam to otužování je vhodné úplně od vlastně narození, od miminka, a to tím způsobem, že to dítě neoblékáme do příliš mnoha vrstev, zkrátka. Jak se říká, že dítě by mělo mít o jednu vrstvu víc než rodič, tak s tím já nesouhlasím. Myslím si, že děti jsou naprosto uspůsobené k tomu, aby měli stejně, anebo třeba i o jednu vrstvu méně než dospělí často, protože děti, když se narodí, tak mají hnědý tuk, to je taková tkáň, kterou dospělí už většinou nemají vůbec, anebo mají jenom velmi malé množství toho hnědého tuku. To je strašně zajímavá tkáň, protože vlastně její jedinou funkcí je spalovat energii. Jo. Kdyby jsme měli všichni spoustu hnědého tuku, tak nikdy nebudeme tlustí, protože představte si, že to jsou prostě elektrárna, která nevyrábí žádnou elektriku. V těle vlastně všechno, co se děje, co spaluje energii, tak to spaluje jako za nějakým účelem. Jo? Že třeba se spaluje energie při trávení, tak to je prostě protože chceme z toho získat ty živiny. Nebo se spaluje energie při nějakých metabolických reakcích dalších, jo? Při třeba syntéze něčeho. Zase jakoby to má nějaký účel. Ale ten hnědý tuk, ten vlastně spaluje energii a nic se neděje, žádné reakce neprobíhají, které by ji spotřebovávaly. Prostě ji spaluje jen tak, aby vlastně vzniklo teplo. Může to hrát roli i v hubnutí, ale právě u dospělých lidí je ten problém, že většina z nás ten hnědý tuk nemá, ale my si ho tím otužováním můžeme vypěstovat. U dětí ale je právě ta skvělá věc, že oni ten hnědý tuk mají a my, když je nebudeme oblékat příliš mnoho a nebudeme z nich dělat prostě choulostivé jedince, tak jim ten hnědý tuk zůstane a může jim právě zůstat až jakoby do dospělosti a to je potom pro ně extra výhodné, protože ten hnědý tuk má právě tu funkci, že když je člověku zima, tak rychle začne produkovat teplo. A díky tomu ty děti vlastně přirozeně se otužují a není jim to tolik ani nepříjemné jako nám, když s tím začínáme a už ten hnědý tuk nemáme, protože už jsme se doteď pořád oblíkali teple a podobně. Samozřejmě někdo je víc zimořivý, někdo méně. Já zase nejsem pro nějaké jako podchlazování. Někteří lidé opravdu potřebují zahřívat, to je v pořádku. Každý jsme jiný, máme prostě jiné potřeby, i třeba z hlediska ajurvédy. Z typologie prostě jsou typy, které opravdu to potřebují, to prohřívání. Ale to neznamená, že by se nemohli otužovat. Jo? Otužování je opravdu vhodné pro každého. Tak, potom je taky vhodné takhle na podzim, a to už jsme právě u toho, proč začínáme s otužováním právě teď. Delší dobu chodit trošičku v lehčím oblečení a nezačít teďka, hned jak se ochladí, tak jako nosit teplé kabáty a šály a čepice a podobně. Naopak na jaře se to úplně nedoporučuje, jako příliš brzy odhazovat ty kabáty. Ale na podzim ano, co nejdéle to protahovat a co nejdéle zůstat v takovém lehčím oblečení, než opravdu by velká zima a bude potřeba se obléknout více. Takže klidně trošičku jít ven, i když je nám malinko zima a podobně. Samozřejmě ne, když na nás něco leze, o tom už jsem mluvila, že když na nás něco leze nebo máme nějakou akutní nemoc, tak samozřejmě se nemůžeme otužovat ani tady tímhletím způsobem. Tak a jak tedy na to u dospělých, když chceme se otužovat víc než jenom tím, že nebudeme nosit dostatečné oblečení, aby nám bylo teplíčko. Vhodné je začít v létě
ale vlastně v létě tak úplně nejde o otužování, že? Když se jdete někam koupat venku. Prostě to je letní koupání. Takže takové to jako otužování právě nastává teďka na podzim, když se venku ochladí a my chodíme se koupat ven. Když začnete už v létě, tak vlastně už máte ten návyk a máte to štěstí, že máte třeba někde za domem řeku nebo rybník nebo zkrátka nějakou vodu, ve které se můžete přirozeně v přírodě koupat, tak to je úplně nejlepší varianta. A tam je potom super začít takhle v létě a chodit každý den a jak se postupně venku ochlazuje, tak vlastně z toho běžného koupání se stává otužování, protože najednou už chodíte a je docela zima venku a vy se pořád chodíte koupat do té vody, která je čím dál studenější a vlastně přirozeně úplně se budete otužovat potom takhle celoročně. Většina z nás ale to štěstí nemá, že nemáme tedy žádnou takovouhle vodu, přírodní tok žádný na blízku. A pak je samozřejmě ještě varianta zahradního jezírka, která je taky skvělá. Kdo má tu možnost, tak to moc doporučuju. Ale kdo nemá ani tuhle možnost, já taky, že nic takového bohužel nemám ve své blízkosti, tak potom přichází v úvahu právě sprcha, kterou máme doma všichni a všichni se pravidelně sprchujeme. A pro mě třeba to je těžší, osprchovat se tou studenou vodou, než vlézt někam do studené řeky, protože jako ten pohyb vpřed vlastně do té vody mně osobně se jako to lépe překonává, ta bariéra, než jako vzít tu sprchu a vlastně namířit to na sebe a jako vytrvat tom sprchování se tou studenou vodou. Ale právě, abychom to otužování zavedli jako návyk, tak je dobré začít jako zlehka. To znamená, nezačít rovnou, tak jak doporučují jogíni, začít den ledovou sprchou, takhle jako na zátylek a nechat stékat tu ledovou vodu po páteři. To je prý nejlepší na probrání po ránu. Tomu sice věřím, ale nikdy jsem to teda po ránu neudělala, protože to je opravdu jako to nejkrutější, kam tu ledovou vodu můžete si pustit takhle po ránu. Takže co doporučuji já, abychom začali, je sprchovat si nohy tou studenou vodou. A samozřejmě úplně skvělá je ta možnost osprchovat se nejdřív teplou a potom až na závěr toho sprchování na sebe pustit tu studenou. Mně se většinou nechce teda pustit, a to se asi nechce nikomu, že? Pustit na sebe nakonec tu studenou, ale jde to. A pokud se vám hodně nechce, tak můžete začít s těma nohama. Když začnete s nohama jenom od kolen dolů, tak to je něco, co většina z nás zvládne naprosto bez problému. A my u toho otužování vlastně to nejdůležitější, co chceme, je vytvořit si ten návyk. A když si právě vytvoříme ten návyk, tak potom se nám to pěkně rozšiřuje výš a můžeme pokračovat třeba se stehny, ale vůbec bych tam nespěchala. Klidně až po té, co třeba 14 dní, každý den to vydržíte, si sprchovat ty nohy od kolen dolů, tak potom teprve jít na ty vyšší partie a začít třeba se stehny. Potom samozřejmě oblast pánve a břicha je taková jako, kde to hodně studí, takže tam už to chce víc odvahy, ale zase když už máte ten návyk, už pravidelně to děláte s těma nohama, tak potom už je mnohem jednodušší začít s tím břichem. No a třeba to dopracujete tak daleko, že jednou po ráno vstanete a pustíte si tu studenou vodu za krk. Tak jak to doporučují jogíni. Benefity otužování, ty vám takhle řeknu na závěr, aby jsme se namotivovali, tak ty jsou opravdu široké. Je toho spoustu, co otužování pozitivně ovlivňuje. Není to zdaleka jenom ta imunita, ale u té imunity je to opravdu vědecky dokázané, že tam ten efekt je velmi výrazný a velmi pozitivní. Otužování mimo jiné, ale také zlepšuje vlastně celý oběhový systém. Je to dobrá prevence srdečních onemocnění, vysokého krevního tlaku. Prostě vlastně když se polijeme tu ledovou vodou, tak naše žíly se stáhnou úplně a potom se zase uvolní. A tady ten pohyb toho stahování a uvolňování těch žil, to je vlastně takové jejich posilování. To je to, co potřebují, aby nám nezačaly lenivět a postupně kornatět. A je to také skvělá prevence křečových žil například. Otužování. A pokud máte křečové žily na nohách,
tak tím spíš je skvělé začít právě otužovat ty nohy tou studenou sprchou. Otužování má skvělý efekt také na metabolismus, podporuje metabolismus, takže není to úplně jako dokázaná zatím souvislost otužování a hubnutí nějak, ale rozhodně podporuje metabolismus jako by vlastně zdravou látkovou výměnu v našem těle. No a o těch benefitech na tělo by se dalo mluvit dál a dál, ale co mi připadá hodně zásadní je, že to jsou taky dokázané benefity na naše psychické zdraví. A to jednak prevence depresí a úzkostí, ale celkově jakoby lepší nálada během dne. To jsou věci, které se dají subjektivně měřit, ale když měříte na velkém množství lidí subjektivně něco, tak vlastně získáte poměrně objektivní výsledek. A dneska už víme, že to otužování opravdu prostě zlepšuje náladu. Tak to je asi to nejdůležitější a hlavní, co jsem vám k otužování chtěla říct. A chystám pro vás takový malý kurzík o imunitě, takže můžete se potom přidat i tady do tohoto, abychom tu svoji imunitu podpořili ze všech stran. A jinak samozřejmě ve skupině K prameni zdraví právě teď a tímto vyhlašuji otužovací výzvu a doufám, že se všichni přidáte a začneme s pravidelným otužováním. Aspoň si zvolte tu variantu třeba od kolen dolů, ale pojďte do toho s náma a pojďte udělat něco pro svou imunitu a pravidelně se začít otužovat. Přeju vám krásný zbytek večera a těším se na příští pondělní vysílání. Ahoj.